Zdar borci, doufám, že mě kurva teďkom všichni slyšíte, vole, ne, jako na tý lodi jsem volal z toho zase Andrejdo, teď jedu přes toho, vole, přes Apple, vole, takže hele jo, dneska to byl lovu, jako jo, prostě, a nebo já vám povím, vole, jsou si nalejit, to se nedá, tak. Lozovačka, jo, takže tak. Tak, pro všecky ty trubce na tom RK, jak jsem už dneska točil to video a vše to, co říká, že trolling je jako easy disciplína, že nechytne každej, že chytne každej, tak ano, u nás se jako zabodoval, máme polovu a máme tady červené víno z Moravy, i když to je v Pedlahvi, ale je to z Moravy a konec konců mi to jedno. A co se dneska vlastně událo, jako prostě. Rád jsem nemohl vyrazit, až jsem vyrazil asi v 17:30, že jo, a Hubler, já vám ukážu potom ještě extra na kameru, na který jsi to nachytal. Zase Shimano Katana. Shimano Katana, video zrovna teď natáčím, takže uvidíte celý video. A kaj mě mrzí, že se mu nebyla levička, ale ta si to vybere o víkendu. No a nejdřív jsme nastali dělit dlouhou zlatonku, jo? Projeli jsme to nahoru, hovno. Jeli jsme dolů. Dali jsme tam redheada klasického 16 cm novýho, taky nic. Jo. Pak jsme zkoušeli díru, jezdil jsem pořád po těch hloubkách a nic. Pak jsme zkusili díru, dali jsme tam chobotnici, taky hovno. Jo. Takže znova nahoru s rapalou 13 cm. Jo, prostě a zase hloubkama, ale už jsem byl dál jako u těch hloubek, už jsem se tolik nedržel u těch keřů a protože dneska spadla voda oproti předčerejšku o 5 stupňů, tak sumcům se moc nechtělo, ale byli tam borečci na gumácích a ty měli malý sumečky, jako jo, prostě, takže to bylo tohle. No a dobrý, a vyjel jsem nahoru keřů, otočil jsem se zpátky a co jsem tam dal, ty vole, jo, zlatonku, a sel jsem zase dolů a nic, vole, a zase hloubkama, už jsem měl jakoby prostředkama, a žádný záběr, no nic, tak jsem to otočil dole, asi po 20 kilometrech a přebyl jsem na stříbrňáka a rozhodl jsem se, že stříbrňáka tam nechám, ale už nepojedu hloubkama na sumce, ale pojedu prostě mělčinou po druhé straně nebo jako tím tou mělkou lavicí, co tam je dole při zatáčce. Ale je to jako ten klasický záběr, sice to vypadalo trošku jako větev, ale takový ten, já jsem říkal, to je jak candát na Lipně. No a byl to candát, jo, nějaká 40 něco, kdyby jako prostě nějakým způsobem ten candát byl o 10 centiáků větší, tak jde do truby, jo, ale dobrý, byl 40, čel do vody, je to na video. No, hodím tam stříbrňáka, popojedu, tyhle 100 metrů a jeb, ty vole. A byl tam zase, ale sumár a pěknej, vole. To na chvilku jako spolu jezdili, dováděli, pak jo, samozřejmě zase Král Jiří, že jo, jo, prostě nahoru, takže jsme s Králem Jiří tam trošku lehce soutěžili. No, ale on se mi uhnul, byl šikovnej. No a na stříbrňáka asi po 15-20 minutách se vytáhl 125 centiáků, kilo 10 kiláče. A všechno bude na videu, dneska to jenom tak točím, jak to by na co to bylo, ukážu i ty oblery, postupně, které jsou, ale bylo to o trollingu a bylo to o tom hledat a zkoušet a jít ve správný čas, protože dneska se nejlepší čas na sumce vůbec je, a i na chytání ryb vůbec, je když je dlouhodobě stejný počasí a pak se to prostě skurví, tak ten den je absolutně nejvíc, jo, tak to se nesmí vynechat nikdy, vole, kdyby člověk si měl si dovolenou. A to je jenom jeden den a pak už to asi nebere, jako prostě jakmile nejhorší, jaký to počasí, kde je furt stejně a je tak jako normálně a nevím co, tak to na to serve. Ale když se to skurví ten den, tak to lítá. Takže dneska koukejte na můj Facebook a bude zase na YouTube video a je tam celý zdolávání, prostě pěkně to tahal, pěkně na to brousil, konečně jsem zase potahal sumečka, ještě zvažuje, jestli ho pustím nebo nepustím, ještě udělám nějakou promo hezkou fotku, ale ještě nevím, jako uvidíme. Jo, zatím je naživu, takže necháme ho bejt ve tom haltíři, ale zítra se rozhodnu, jestli ho pustím do labe, anebo jestli ho pustím na olivový olej, ale je to tak, padé na padé, vole, no. Hele, borci, takže držte a přijďte ke mně na molo, kurva, protože jestli chcete chytat tlustý a dlouhý, jo, tak nemůžete jezdit na sumčáka, na soukromáky, přijďte za mnou, vole. Něco uvidíte, vole. Čus, bus, autobus, vole.
Do borci, vole. Děkuju a dneska se ožeru z toho. Dokončen. Tak se mějte zatím. Jo. Na to jako, kvůli jsme asi na trolling, a to jsem strašně zvědavý. Dnešní video, on zhudil obrovský hlas, takže koukněte se na nový video. A uvidíme se dneska, co chytneme, protože jsem se o víkendu zakoukal s Evičkou do Pijavic a do chytání na káču, takže je teď úterý, středa, čtvrtek, tak budem trolovat, nikdo tu není. A o víkendu to asi nasadíme na tlustý a dlouhý na káču a zkusím poprvé podvodňák, musím to někde nastudovat a samozřejmě půjde tam se jedno klubko Pijavice, čo zhraje strašně moc a těším se, ať to se bude se mnou a zase jen drtit ty tlustý a dlouhý. No a mám tu funglovku, ale totál regál, jako headka. Zase 49 korun, 2,50 SRO, nedávají trbuchu, takže tak, taky dneska tam půjde, že teplota spadla v průcelu, takže z toho nebude vůbec nic, protože z 26 stupňů spadla na 21, nebo 22, je to v hovnu, tak uvidíme, no ale to se nedá nic dělat, prostě pokusíme se dneska pozlobit somáry, že jo, jako jo, prostě, by byla by nebyla, no. Potřebuji nějakého důdíry, no, prostě nějakého toho 98 až 110, abych měl zářez a přijde s klukům do práce taky sumce, no, takže tak a dneska jsem udělal kapra, toho jsem dostal od porybního, jako já už malý kapry jinak ani nezískám. A dáme tam teďkon, jo, Zdenku, mám cirkus, ale nabrkl. Ty myslíš, že mám šapitou, jako jo, prostě. Ale zvuk by měl jít, no, někomu možná nejde, ale mě, jo. No a uvidíme, no. Takže takhle, teď tam dáme headheadku a jedeme naplno. Uvidíme, zkusím, proč nejde zvuk, hele. Čau, ahoj. Co jsme chytli, vole. Ale what is it, nevím. Nic velkého to nebude. Něco máme, ale nevím co. Ty vole. Hele,
sleduj, vole. O, dobrý. Díky, děkuju. Dobrý. Máme tě v pazouře, děkuju, ten dáte. Takže borci. No, nech toho pojď zpátky, vydrž, vole. Nech toho, ty jsi divoký, dobře, vole. Kurvy. Tak burci, zima, že by psa nevyhnal, ale máme tady burce malýho, bez pátky, do vodičky, vole. Jen co ho defloruju. A půjde do vody, sundám ho, vydržte chvíli, abyste to viděli. Tak ještě jednou. Sandátek, fakt maličkej, běž. Ops. Jo, je dobrý. Paráda, máme sandátka. Bezva, díky moc. Pade králik, vole. No, musíme za ním, vole. Jdeme za ním popelářským pěkně, vole. To je jak loni tohle, to je stejný, vole. Kam jdeš, ty vole, borče? Bez cvičení tohle. Nebudu dohadovat s tím sumárem. Kdyby já za ním jedu, on ještě ujíždí. To je hodně slušný pití. Jo. A motor mě ho následuje. Vole. Ale já ho prostě nepustím. Trošku dotáhnu prstu. Stříbrňák, vole. Na mělčině. Já to věděl, vole, že to má nějaký význam, vole.
Škatule. Co to tady budeme trošku nahánět, tuhle s tím sumcem, vole. Jedem, vole, jedem, píčo. Los Brňos, vole. Kurva! Píča koloběžka! Jo, dává, vole, mám brzdu otaženou už, jako. To není jen tak, tuhle, vole. To není jen tak. Trošku se tu naháníme, když máme ty benzínový motory, že? Ještě trošku dotáhnu brzdu. Jo, jo, pojď, Borče, pojď, vole. Uklidím si tady věci, že tohle bude možná pro náročné, vole. Ano, či ne? Takhle se popřed jedem, tyhle se tu honíme, vole. Se sumcem, vole, jak ty kundy. A to jsem ještě ke všemu střízlivej, a to musím snášet všecko. Ty krávo. Rozbrnil jsi, vole. Pojď. Co tu taháme, vole? Ježišo. Já to. Mrdele, jestli mi uteče, jak se to pomrdám. Jedem. Jedem. Pardubice. Snad to všechno natáčí, všechno funguje. A ten jde tuho, vole. Je králik, vole. Králik zase jede, no. Zase tady, vole. Dobrý, vole. Jedeme sumcem, vole, dobrý. Zas s králikem, vole. To bude nekonečná jízda, vole. Já mám času dost, vole. Zase jsme to měli s divadelním představením. Tam sumeček takový 120. Nic, nic extra, ale dá se s tím žít. Jo, pěkný, jo. Jsi šedlej. Za hlavu úplně konzistentně, vole. Uff.
Ježiši, to je celý o trollingu, abyste věděli. Naviják je pouze zkracovat vlasce. Zbytek je v rukou a v prutu. Jo? Tohle není velký sume, se má tak 130, ale prostě zabral ukázkově. A brzdu mám poměrně na tvrdo, ale povolím si, jak potřebuju. Pomůže mu to, se mi podaří strčit do huby, vole. No, teď jsou velké trochu, dobrý. Já tak teda, dobrý, děkuju. Dveře mi tu překážejí, vole. Kurvený, vyjebaný, vole. Abych po něm šel, no. Dobrý, teď zajel. Vole, pár dubice. A jestli to chytím, na to jsem zvědavej, vole. Doufám, že natáčí kamera, vole. No, jak říkám, naviják je pouze ke zkracování vlasce. Zbytek je v rukou. A v prutu. Jo, protože musíme s tím umět pracovat. A doufám, že po těch moudrých mých kecech teďkon se nestane to, že mi to zase že mi tam ulítne z toho. A je také cujáme kolem lodi, že jo. Já nevím, ty vole. Mám ho vzít do huby nebo a vzít Big Bosse pod věrák, vole. Mě se ho nechceš špinit zase. Jak je sekle? Já nevypasuje, že sekle je dobře. Tak ho klepneme po hlavě, tím mám se vždycky trošku zvíjančí. Tam nechcem, že? Dobrý. Jedeme velký bomby. Zpátky. Vypadá, že drží za všechny, vole. Jo. Tak si tě klepnem. Dobrý. Jedna rána, dobrý. Jede. Se zleko. Až mu změkl. Vypadá, že se mnou hezka. Soubeno střínože. Inčučuna, vole. Jo, pojď ty, pojď. Pojď. Kurva, chokli spadne všecko do vody, vole. Kde se mi to chytlo za tohle, vole. Nahánět, vole, do kolečka, vole, tak pojď. Jo, vole, je náš, vole, Los Brnos, vole, Bingos, vole. Tak jsem dávám helmu, vole. To mi za chvilku spadá do vody, vole. Tuto vě. Nemohu vypadat, že se. Tak vole, mi dal do držky. Tak borci, šejte na ryby sem ke mně.
Mám tu pro vás specialitu. Nejen lodičku na půjčení, ale kdo chce, přijede se mnou, máme polovu. 127 Sumec, za chvilku opustíme. Ale moc pěkný. A na třpitku, vemu vás, nepotřebujete povolenku, ale teda, tu potřebujete, ale nic s sebou nepotřebujete, všechno ostatní mám. Sumalajnen. Kilo. 14 kilo. A ten bude mít kilo, ten kalpas.